Ahoj, já jsem Honza Notný, Searching First. Ahoj, já jsem Petr Ferešman, Stativery. A dneska máme pro vás takovou malou upoutávku, která se zvrhla v plný 40-minutový díl s Karlem Dietrichem a budeme si povídat o tom, jak dělají SaaS a je to hlavně pozvánka na akci Sázkaři, která bude v lednu. A děkujeme PriceFX za poskytnutí úžasných prostor. Rozhodně. Čau Karle, my jsme tě dneska pozvali do Kafemlinku, protože budeme spolu organizovat akci, který společně říkáme Sázkaři. Já možná ještě řeknu o tom, jak to vlastně vzniklo. Já jsem na Facebooku zaznamenal, že Karel měl přednášku a říkal jsem si sakra, já bych tam chtěl bejt, ale už bych to nemohl stihnout, protože to nebylo technicky možný a tak jsem si řekl OK, tak mi to musí Karel udělat soukromně a pak si říkám, to by byla škoda, uděláme to veřejně. Takže jsme se s Karlem domluvili, že 22. ledna v STRV uděláme akci, kterou jsme nazvali Sázkaři a je určená pro všechny, co dělají nebo chtějí dělat SaaS. Mělo by tam být několik hostů, kteří budou povídat o tom, jaký mají, co jim funguje, co jim nefunguje a mělo by to být na různá témata, já nevím, product market fit, marketing, analytika, onboarding, uvidíme. Mělo by se to opakovat víckrát a začneme teda 22. ledna. A proto jsem tě i pozval sem, abys nám něco pověděl jako úvod krátký o tom, co vlastně vám funguje, jak děláte product market fit, jaký analytiky, jak děláte onboarding, protože mám pocit, že k tomu máš něco říct. Tak, povídej. Tak jo, tak já jsem Karel, ještě aby lidi věděli, nejsem vlastně taková internetová celebrita ještě. Takže to se změní. Jsem z Freela, tam děláme takovou SaaS aplikaci na komunikaci v týmu nad pracovními úkolama. A další, vlastně, další aplikace pro řízení projektů. Dá se říct. Ano. A vlastně, nevím, koncem roku mě oslovili z takového meetupu marketingového, inovace v marketingovém tom, že chtějí se dozvědět něco, jak to vlastně dělají startupy, aplikace nebo tak něco, ten svůj marketing, protože tam chodí lidi, kteří dělají třeba marketing, já nevím, pro velké značky, Huawei a tak dále. Ten marketing je tam trošku jiný, to jsou oni si tam řeší a ty jejich inovace. Takže já jsem jako jak s low budgetem z toho vymačkat co nejvíc, takže jsem v podstatě jim tam říkal něco o tom, jak děláme my ten marketing, co nám funguje, co nám nefunguje. Plynule jsem přešel na ten onboarding, aby prostě ty vynaložený, ať už časové prostředky, finanční prostředky, jakýkoliv, prostě všecko, co zahučí do nějakého budgetu marketingového, tak aby bylo co nejlíp a nejrychleji zúročený tím onboardingem, čili aby ty lidi se s aplikací co nejrychleji naučili a aby co nejrychleji poznali, jakou pro ně bude mít ta aplikace hodnotu, aby prostě do 5 minut, to musím mít, jo, to prostě to je dobré a tak dál. No a vlastně tam to bylo asi zhruba na hodinu a půl a v poslední části tak jsem mluvil ještě o nějaký analytice, která samozřejmě pro ten SaaS svět trošku jiná, že jo, než u e-shopů nebo u klasických jako nějakých prodejních věcí, že se tam hraje na nějakou lifetime value a tak dále, no, co se tam počítá. Takže, no, takový, co máte teda, co děláte? Takže tyhle ty tři jenom, abych teda možná nejdřív ještě doukončil, tohle jsou určitě ty tři témata, které asi Petře vykopnem, vždycky by bylo setkání, tam by bylo jedno tohle téma, to bychom tam probrali do hloubky, nějak to tam prodiskutovali a sdíleli si, co komu funguje. No. No a co my používáme, tak teď myslíš konkrétně ne, co? Ne, tak probrali jsme ty témata, tak by bylo dobré třeba se tady i popovídat o tom, co vám funguje, vzít to jako vykopnutí, vlastně co by jsme pak probírali na těch. Ty akci, protože těch lidí by tam mělo být víc. Mm-hmm. Tak když to vezmu teda takhle od konce, ta analytika, tak tam v podstatě my máme naprogramovaný úplně takový vlastní dashboard, kde máme prostě, kde se nám v podstatě skoro každý den aktualizují všechny ty nějaký veličiny, které sledujeme, což je lifetime value těch lidí. Počítáme tam churn rate, čili jak nám ty lidi třeba končí s tím předplatným versus teda spíš naštěstí nekončí.
potom v podstatě vyhodnocujeme aktivaci uživatelů, což je vlastně taková věc, že ty chceš, aby nový člověk, který se ti do aplikace zaregistruje, tak to je, započítáš si registraci a pak ještě to nemusí být jako ještě úplně to placený, ale to někde uprostřed je aktivace, čili že ten uživatel udělal v té aplikaci přesně to, co po něm chtěl. Takže to je nějaký další číslo, který... Kolik sledujete takových kroků? No, tak sledujeme konverzní poměr na začátku úplně jakoby na webu. Prodejní web, to je prostě trošku jiný souhrnný číslo, to zase tolik neříká, protože lišejí se kanály, že když někdo přijde z PPCček, tak je tam třeba konverzní poměr relativně vysoký. Když ty lidi přijdou z nějakých článků, tak už je to o něco nižší. Takže tady ten konverzní poměr na webu je třeba potřeba sledovat jako víc rozpadlej, kdežto třeba už tu aktivaci v aplikaci, tam už to tolik jako nedělíme. Tam už prostě to prošlo tím sítem toho webu, tím jedním konverzním poměrem a teď se hraje na tu aktivaci. A my samozřejmě v té aplikaci děláme nějaký změny non-stop průběžně, takže si vždycky vyhodnocujeme, jestli jsme si tam trošku neublížili něčím, no, což samozřejmě se i stát takovou může. No. Takže to je taková první veličina. Já nevím, jsou články, že Twitter třeba má vysledováno, že jejich aktivace je, když začne sledovat 26 lidí na Twitteru. Hmm. Tak potom, co už se jako followuješ 26 lidí, tak už největší pravděpodobností s tím Twitterem jako zůstaneš. Hmm. Takže tohle je třeba příklad aktivace Twitteru. A naše aktivace je třeba, že si ten člověk fakt založí projekt, že tam pozve nějakýho kolegu, jo, čili už se tam nějak zaháčkoval. Čili my máme největší přidanou hodnotu na té komunikaci v týmu, jo, že když bych se vedl sám své úkoly, tak to rozhodně v něm třeba do Todoistu nebo někam, jo, než takhle. Takže pro nás je to přizvání těch kolegů fakt důležitý. No. Takže vlastní projekt, kolega, pak je ten člověk jako aktivovaný, že už má jako fakt nakročeno k tomu, že tam vydrží. No. Tady ještě doplním, že je fakt těžký, s tím taky trochu budeme vysledovat, co opravdu, jaká má být ta posloupnost toho, co ty lidi mají udělat, aby fakt v těch datech pak bylo vidět, jo, ten člověk se stane tím věrným, tím uživatelem, co tam pak zůstane další dva roky, takže to taky není úplně jednoduchá věc, tak to je tak. Právě jsme to dělali, takže těch jako kroků bylo víc a sledovali jsme jako každý zvlášť, případně jako průnik, že jako udělali jeden z těch kroků a z toho jsme pak měli jako grafik. To jakoby taky, no, ale to je zase takový, že už si řekneš, tak jako přidal, jo, sleduješ prostě 22, to už si více dáme tady na to jedno prostě číslo, který prostě vyjadřuje fakt nějaký posčítaný prostě všechny ty kroky nějak do toho jednoho, takže aktivace a pak samozřejmě ta tvrdá konverze toho, co nám jako tam pak ve finále nejvíce třeba, že ten člověk se stal platícím uživatelem za tu službu, čili už pak měl víc projektů, než má ve freemiu a tak dále, takže to je jakoby... Jak počítáte lifetime value? My jsme třeba ve Flexi bychom měli jako hrozně nízký churn, jak jsme začali jako platit, tak to... Takže vlastně jako lifetime value se pořád zvětšovala. Ano. A ty lidi jsme na začátku měli obrovskou lifetime value a ty noví měli menší, protože ještě nestačili jako to doplnit, jo. A my jsme jako si řekli, tak třeba budeme počítat jenom nějakou dobu, ale vlastně bylo to jako, furt nám rostla a vlastně nám jako to neříkalo skoro, nebo jako nějaký orientační číslo nám to říkalo, ale abychom jako dokázali ho měřit, tak vlastně jsme to nedokázali, protože byli jako pořád rostoucí. No nám to číslo samozřejmě taky roste, ale my jsme využili výpočet, jako to jsem převzal, teď už teda nevím, odkud možná to byl nějaký blog Kissmetrics nebo někde za zahraničí a viděl jsem to na víc článcích, takže jsem tomu jako tak nějak začal důvěřovat a když mi ty čísla i jako hrály, tak jo. Takže my právě používáme nějakou převrácenou hodnotu přes churn rate, prostě takový trošku jiný způsob výpočtu, ale číselně nám to sedí, když se na to díváme po všech možných pohledech, tak to sedí a ten výpočet je díky tady té převrácené hodnotě fakt jako je triviální na výpočet, jo, že tam nejsou nějaký ty prostě iterace k tomu potřeba a tak dále, prostě je to relativně fakt jednoduchý vzoreček, který ale dává dost relevantní data, takže tím se člověk může od nějakého toho fakt složitýho způsobu počítání jako dobrat celkem sám. My jsme nakonec používali metriku, který jsme říkali jako přepočtený měsíční nájem, což bylo jako něco, kolik nám platí měsíčně, do toho bylo započteno, protože u nás se dalo jako zaplatit, pak platit roční podpora, ale bylo to prostě číslo a to nám nakonec jako říkalo nejvíc z hlediska jako významu těch klientů,
z hlediska vlastně jako spousty těch statistik, kde jsme vlastně jako něco projektovali, tak to jsme používali. Jasně, no, my to máme docela jednodušší ten ceník, takže my si tam pak vystačíme jenom s nějakým průměrná hodnota za platícího uživatele. Jako tam to, tím, že nemám žádný extra příplatek nebo tohle z toho, ale to je celkem jednoduchý. Tam máme v podstatě tři tarify, takže... Co je hlavní výstup jeden z těch jako dat? Korelace na nějaký akce, který vy jste jakoby udělali, jestli vám to s tímhle číslem nějak jako nehnulo? Nebo jakoby ten prostý fakt, že pak víš, který tví zákazníci jsou ty, kam máš jakoby cíly, tak kterým se věnovat víc? Nebo co? Ptám se hloupě, já nejsem biznesák. Ale ptáš se dobře. Tak samozřejmě v první řadě, tím, že tu apku je mladá, neustále ji vyvíjíme, upravujeme, děláme tam změny, tak je pro nás důležitý sledovat, že tam neděláme nějaký boty, že pak klesají prostě ty aktivace nebo ty přechody na platících. Takže my se vlastně tady těma číslama primárně ověřujeme to, že děláme jakoby dobrou práci s tou aplikací, že ji zlepšujeme, že se to procento těch lidí, kteří v ní zůstanou, a teda je třeba i jedno, jestli v platícím nebo neplatícím modu, tak jestli v ní prostě zůstanou, jestli ji používají. Jo, takže to je pro nás to hlavní měřítko. Jo, pak samozřejmě tady ty čísla jsou třeba důležitý vědět i proto, abys věděl, kolik můžeš třeba do toho marketingu, který je tam někde na začátku, nainvestovat. Jo, protože díky tady těm číslům přesně víš, kolik tě stojí vlastně jeden platící uživatel. Jo, kolik prostě dáš, já nevím, 1000 za to, že ti tam přistane jeden člověk, který začne platit a má nějakou lifetime value, takže víš, že z toho platícího člověka v tom nějakém horizontu toho lifetime value získáš nějaký obnos peněz. Takže ty taky musíš vědět, že ty investice, co děláš do marketingu, že jsou třeba smysluplný, jo? Že když, já nevím, tě třeba v našem případě akvizice platícího uživatele v marketingu vychází asi na 4500, a přes tu lifetime value z něj pak máme asi nějakých 17 tisíc zhruba furostrubu. Nám to číslo teda taky furt roste, jo, to lifetime value. Takže, jo, ale tím, že víme, že 4,5 versus 17 jsme jako v cajku správně podle jakoby těch SaaS příruček, co jsem si načet zahraničí, tak by mělo být vlastně ta hodnota toho uživatele by měla být třikrát větší, než je ta v podstatě nějaká nákupní cena v tom marketingu. No. To, ono to taky potom znamená jako vlastně hodnocení firmy. Jo, že prostě firma, která má malý lifetime value, tak znamená, že tam jako ta akumulace těch lidí je malá, když máš vysokou, tak to jako znamená, že vlastně ve chvíli, třeba když to přepneš do režimu přistávacího letadla, což že vlastně firemní software začne nejvíc vydělávat ve chvíli, kdy je deprecated. Jo? A to i znamená, že vlastně ta hodnota té firmy se musí do toho započítat. Jo? Třeba moje chyba ve Flexi by byla, když jsem ho jako prodával, že jsem, nebo jako když jsme dělali tu akvizici, že jsem si tohle jako neuvědomoval. Jo? A já jsem vlastně, než jsme to prodali, tak já jsem celou dobu žil, že ta firma má mnohem menší hodnotu, než ve skutečnosti má. Jo? A ono to má dopad na sebevědomí, protože prostě, když, hlavně za začátku, že byla prostě doba, kdy jsme měli obrat 3 miliony. Jako, jo? A se tím 3 miliony to sežralo, jo? Takže člověk má prostě furt pocit, že už to dělá 4 roky a furt má prostě obrat 3 miliony. Jo? Jenomže prostě se nakonec ukázalo, že ta lifetime value v podstatě byla jako řádově větší prostě, jo. A že ty klienti byli, takže se najednou stalo, že uplynuli další 4 roky a my jsme měli 16 milionů, nebo tři, ne 4 roky, 3 roky, myslím 16 milionů, jako. A to prostě také najednou poskočilo a člověk prostě ze začátku, a kdybych všechny ty čísla si už tehdy jako měřil, tak mi to řekli jako, ne, já nejsem loser takovej, jak se mi zdá prostě. Ale právě to já potvrzuju, že my jsme třeba byli strašně opatrní s tím, jako kolik třeba dávat do PPCček a když nám tady ty čísla řekli, hele, to je safe, jako tam dáte tolik lé, ale jako v tom lifetime value se to takhle párkrát vrátí. A při nějakých tady těch konverzních poměrech, když tam jako něco neskazí, když prostě ty lidi nebudou chodit po nějaký nerelevantní, tak když to zůstane, takže může být jako v klidu, že vlastně ti to ten business přivede. Takže je to vlastně i díky tomu, že tohle to víme, tak třeba PPC specialistovi jsme napsali, hele, v pohodě, když nám přivedeš, v podstatě těma kampaněma člověka, nebo jeho člověka, který za 4,5 tisíce se stal tím platícím, my s tím absolutně v pohodě. Jo, a on má prostě úplně přesně daný mantinely a může si to vyhodnocovat, prostě jede úplně sám nezávisle, ví, že dělá dobrou práci, může v podstatě třeba asi i ten rozpočet navyšovat, protože furt víme, že
to bude v pohodě. Mm-hmm. To je i klíčová věc vlastně, že když se dělá reklama, tak se musí objevit to, co opravdu funguje a potom do toho lejt prachy. A většinou se právě jako dělá to, že člověk řekne, ale už musíme to rychle spustit a prostě se něco spustí, kde není toto vyhodnocení. A ve chvíli, kdy se zjistí, tohle opravdu funguje, tak se do toho dá jako v podstatě lít jako v uvozovkách neomezený, jako v rámci těch rozpočtů, co máme. A to je hrozně důležitý, že jako objevit to a začít do toho lejt ty prachy. No. A někdy to jde, někdy ne. No. A ono to taky je jako dvousečný, že někdy člověk prostě, teď jsem zrovna právě říkal, tyho kampaně, které jsou postavené, že tam je nějaký to-do a něco, že to je nerelevantní, tak jako jo, dobrý, tak to katnem, nalejím to někam jinam, kde to funguje. No a v tu chvíli pak přišly ještě nějaký nový konverze platících a teďka takový tam se objevovaly úplně v fráze a tam bylo úplně co, taková ta česká to-do aplikace, já nevím, jak to tam přesně bylo. Protože jsme si říkali, hele, když někdo hledá tu dů, tak to chce prostě svoji osobní tu. Tady ty kampaně úplně odstřihneme, no a se ve finále se pak ukáže, že jako ty lidi. No, my jsme měli třeba kampaně, který jako jejich efekt se projevil po dvou letech. Jo, jako třeba měli přednáška nebo něco, prostě jsme dělali různé takové aktivity. A prostě po dvou letech, když jsme to jako vyhodnocovali, tak jsme se zjistili, že to bylo vlastně tam odsaď. A to se hrozně blbě jako cokoliv dělá, jako, protože prostě dva roky je to je dva doba. Jo, jako ono, ten marketing je v tom, že se to nedá brát tak krátkozrace, nebo se jenom opírat kolikrát o ty tvrdý čísla, že takový ten pocit z toho, že tyjo, sice to tady nevidím, ale myslím si, že to byla dobrá, hlavně takový ty offline akce, prostě já jsem taky, teďka na podzim jsem byl, já nevím, na barcampu, byl jsem na konferenci projektového řízení a tak dále, taky na první pohled to nic nedělá, no ale ono s odstupem teďka třeba 4 měsíců, se třeba někdo i ozve, že tam vlastně byl, jo, a nemáš to nikde jako spárovaný a tak dále, jo. Takže podle mě jak je občas potřeba věřit té intuici a řešit jenom prostě čistě, jako, co vidím v nějakých analyticích. Já většinou tyhle akce beru jako do určitý míry jako zábavu, tak si řeknu, vždycky mě to bavilo, tak to je jedno, jestli to bude výsledek nebo ne, a většinou to má, no. To jsi zmiňoval ještě jako téma toho setkání, co bude v lednu onboarding, to je co vám funguje, nebo? Co jste všechno zkoušeli? No, tak máme třeba zkušenosti, že chtěli jsme si jeden čas ušetřit jako samozřejmě co nejvíc nějakou práci, že jo, takže jsme tam nalinkovali nějakou JavaScriptu, knihovnu, že jo, která prostě udělá nějakýho průvodce. No, samozřejmě to bylo relativně rychle nasazený, hotový, ale ty lidi to jako nějak extra jako nepozvedlo, že by to dobře provedlo nebo naučilo, nebo jako s číslama to nic moc neudělal. Ale teď jsme se udělali docela dost práce jako na podzim s tím, že opravdu krok po kroku taková ta pohaslá obrazovka, že když tam člověk přijde, tak prostě vítej kapitáne, teď zadej název svého prvního projektu, nic jiného, prostě input tlačítko. No tak jo, tak prostě tak to zadám, že jo. To samý prostě je první úkol, zase všecko to, a tam prostě takhle animovaná šipka, prostě jako fakt nastylovaný, vymazlený jako copy text, což samozřejmě taky dělá jako svoje, jo, takže úplně nejpracnější varianta, co mohla být, že jo, prostě z nějaký návaznosti, že co když to člověk přeskočí, nebo co když to na poprvé zavře a vrátí se, že jo, a tisíc takových, že jo, use caseů, co tam člověk musí vyřešit, jak se to kdy má zachovat, aby se to prostě nespustilo, kdy se to nemá a tak dále. Takže tohle to. Jak jste to měřili, nebo jak jste to testovali jste to nějak, nebo jste to zkoušeli na sobě a intuitivně? Ale ve finále prostě jsme nad tím seděli v Rakousku na hackathonu, tak to občas odjedem, prostě se zavřít jenom na nějakou práci. A prostě jsme nad tím jenom diskutovali asi 3-4 večery po sobě, prostě furt jsme si sepsali nějaký scénáře, co jak. Viděli jsme samozřejmě jako ty klasiky, hele, musí si udělat projekt, první komentář, hodit tam soubor, a pak už jako skoro bude vědět všechno možný. Takže furt jsme jenom jako nějak třeba šoupali s pořadím. Nakonec jsme to udělali na takový dva bloky. První tady takový velký průvod, že opravdu ti tam bliká nějaká šipka a teď udělej tady ten tady první úkol, tady první komentář s nějakou nápovědou, že tam graficky udělaný s nějakým příjemným copy. A pak už tam, tím, že je to to-do aplikace, tak tam člověk má na dashboardu vlastně svoje to-dočko, kde má odbavit 11 věcí, jako ještě jsi nepoužil mention, jakože zmínka někoho, aby mu přišla jednorázová notifikace, nevíš jak na to, když na to klikne, tak vyjede takový boční panel nápověd a prostě je tam animovaný GIF, jak se to dělá a to už ho jako, to už mu nic nikdy nezatmavujeme, to už je jenom čistě na něm, ať si to někde prostě zkusí. No, a my tam pro ten onboarding toho děláme třeba ještě víc, ještě tam je třeba ukázkový projekt,
což je real projekt, není tam nic nějak zatmaveného nebo tak. A jsou tam připravený prostě úkol takový. Já jsem úkol, klikni tady doleva vedle mě na ten čtverec, jakože jsi mě dokončil. Jo, tak, no, tak to odkončím. A pak další, klikni tady na mě na úkol a uvidíš prostě, jak vypadá úkol z diskuzí. Tam už je připravená diskuze dvou lidí. Čau, můžeš mi sem hodit logo? Jo, jasně, dáš mi ještě v křivkách, jo, a takhle tam prostě třeba připravených 6 komentářů reálných lidí, takže člověk to vidí v kontextu. Samozřejmě je hrozně těžký třeba tohle, aby to bylo přeložitelný, že jo. A jako nabaluje se to, není to úplně jako jednoduchý. No. Ještě je tam samozřejmě potřeba zapracovat nějakou gamifikaci, takže člověk tam začíná prostě jako totální úzr, jako nějaký rozbalovač plachet prostě, až roste prostě, nebo ne, na začátku je čistič paluby teda. To taky byly naše diskuze, jako tyjo, jak to budeme nazývat ty lidi, protože my jsme celý takový posádka na jedný lodi, jo, jedeme si takovou jako tonalitu prostě ve všem. Takže prostě je čistič paluby, rozbalovač plachet, až prostě nějaký projektový pepek námoří. No a to na ty lidi taky zabralo, jo. To není to v číslech, ale lidi občas zavolají prostě, jak jsou nadšený, že a tak já už jsem rozbalovač plachet, mně se to hrozně líbí, kluci. A vyvočkat, ale to byla jako nějaká 50letá paní z Karlovy univerzity. Jako já jsem na začátku jsem měl pocit, že mě to chce trošku vyhejtit a taková milá pochvala, jako, že mně se to líbí. Jako. Takže... To byla třeba faktoroid, jo, toho robota. To mají taky příjemný. Kolik času jste do toho jako nadspali, to vypadá jako strašně mocně. Ale já bych řekl, že jenom ten onboarding, takhle jak jsem o něm mluvil, minimálně možná jako měsíc čistýho času, jako třeba jsme se v tom zahrabali. Mm-hmm. Něco takový dlouho bych řekl. A jak to zahybalo s číslama? Tyjo, nevím přesně, ale rozhodně... ne, jako teď to z hlavy prostě fakt nedostanu, ale rozhodně se zlepšilo, jako bylo to na těch číslech hnedka z měsíce na měsíc fakt znát. Mm-hmm. Jo, jak na těch aktivacích prostě, tak jo, minimálně na tomhle, jako určitě. Jo. S tím souvisí vlastně jako další téma, a to je product market fit a pricing. Jak jste ho určovali? A... No, jak jsme ho určovali? My cílíme na nějaký segment trhu takový jako širší, takový ty běžný klasický firmy, který mají, já nevím, ve všem bordel, jedou si Excel, e-mail, lístečky, řeknu si to na chodbě. Jo, není to, že bychom prostě pro já nevím, třeba pro ajťáky, ale prostě taková ta firma třeba o 10-20 lidech běžná. Typicky to může být třeba e-shop, jsou tam dva programátoři, tři markeťáci, někdo z nějaký podpory, je tam management. A tak má jedno místo, kde si ty úkoly jako přehledným způsobem vedou. Takže není to určitý. Do toho tam mají samozřejmě pár externistů, nějaký třeba kopíky. Ten e-shop je třeba taková ukázková, ale nemůžu říct třeba, že jsme byli fakt super pro výváře. To řeknu prostě, na to je tady třeba Jira nebo něco takového. My jsme fakt takový, pojďme si o tom úkolu trošku popovídat, jako v těch komentářích, pojďme se dobrat k nějakým konsenzu, nebo pojďme tady projet připravený úkoly na nějakou poradu. Rovno je tam odškrtnu nebo někomu přiřadím. Takže prostě takový prostě sdílený úkolníky, takže ten market fit jako... Tak, odhadli prostě. Tak nějak jsme, no jako já jsem totiž původem byl z agentury, jak jsem věděl, jako co tam ty lidi trápí, jak tam diskutujou. A Honza právě s Karlem, což Honza dělá UX, celý to kóduje a tak. A Karel zase programuje. Oni byli spíš jako freelancery, takže zase měli takový ten pohled. Někdo je vtáhnul do projektu, v kterém byl třeba úplně bordel, že jo, tak chtěli, aby ta komunikace tam nějak vypadala, měli představu, jako jak by chtěli s těma klientama spolupracovat, že se jim chtějí vykázat čas, pak si to jednoduše odfakturovat a tak dále, což jim třeba freelancery možná, takže jsme zkombinovali takovýhle věci a vlastně si říkali, jo, tak to je jednoduchý nástroj, který nikomu nic nediktuje, prostě viděl jsem už prostě mrak různých způsobů používání, já nevím, ať už od Kanbanu, že si to někdo šoupe ve sloupcích, nebo prostě je to různý, takže nic nediktujeme. Snažíme se být jenom fakt co nejjednodušší jako na to UX, což náš vrchní puntičkář Honza docela jako na to šlape, že prostě, ať to není pintlich, tak to jako nemůže na produkci. Tak spíš takovou cestou jednoduchostí, než říct, jsme tady pro tu jako nějakou niku, to takhle to jako úplně neděláme. No. Nevím, jestli je to dobře. Takže tak. No a ten pricing, tam jsme v podstatě spíš jenom věděli, že to nechcem dělat formou spoplatňování per user. Chcem nějaký jednoduchý ceník, abych se podíval a věděl, jo, budu platit 900 měsíčně a prostě můžu si tam nějak mi to vystačí a nebudu se v tom to, takže...
No tam my jsme právě pak třeba ve Flexibu hodně jako tohle řešili, my jsme tam měli podle uživatelů, protože že ono, ty uživatelé jako byli ochotní platit, když jich byla třeba velká firma, tak třeba i zatěžovali hodně podporu, ale nikdo nechce platit jako hodinovou sazbu podpory, takže jsme jako to řešili a nakonec prostě jsme, a plus taky, že samozřejmě malá firma má jiný určitý nároky, velká firma má velký nároky a buď bychom museli hrozně rozdělovat jako moduly, to znamená, mám jako 20 modulů a ty si je přikupuješ, no, protože malá firma chce platit málo, větší firma chce hodně věcí a chce hodně platit a protože chce hodně věcí, taky využívá hodně intenzivně, takže chce hodně vylepšovat, takže jsme jako, a nechtěli jsme to komplikovat, takže jsme to udělali podle uživatelů a vlastně byly tři tarify, které byly skoro stejné, které se lišily jako drobnostech, jo. A tím pádem vlastně jako to bylo jednoduché pro ty uživatele. Tak já bych to nedokázal třeba ve Flexibí dělat jenom pomocí jako flat, protože když to řeknu, jako přišli bychom o půlku peněz, který ty zákazníci byli ochotní platit. Jako. Jasně, to tomu rozumím. No. Tak my jsme měli vyautováno třeba ten ceník podle uživatelů už jenom proto, že se snažíme jako killnout úkoly e-mailem, jo? Takže prostě nabádáme všechny. Hele, když ten dodavatel bude aspoň trochu, tak si ho tam pozvěte, jo, a řešte si to. Jasně, no, když by to stálo další prachy. To by nikdo nechtěl řešit. A ani třeba formou tak desetikačku za každý. Ne, to už zase prostě komplikuje. Hlavně pro vás je to i promo, že jo? Protože ten nový uživatel to možná jako zanese a stane se dalším zákazníkem. A to se děje, jo? To potvrzuju, že prostě takhle třeba Fotoškoda, tak něco to, a o pár měsíců se tam objevil Nikon prostě a to jo, vám se taky líbí, vlastně jsme viděli, že Fotoškoda, jo? A, takže jo, to prostě funguje, akor prostě když tam pak jsou nějaký agentury, tak prostě ty tam hodí svoje klienty, oni vlastně zjistí, že jo, to se dají vlastně takhle celkem jako jednoduše. Takže to jako je další věc. No, ten projekt máte opřený o co? Třeba počty projektů? Jo, nebo? To je v podstatě jediný rozdělovátko, co nám zbylo. Ale zase taky není úplně vyhovující, protože je malej freelancer, který ale má prostě třeba 40 klientů a v tu chvíli už ho řadíme vlastně do něčeho většího. Na druhou stranu je třeba velký e-shop, klidně dejme tomu ta Fotoškoda a oni se vlastně stačí jako programování, markety a můžou se klidně velká firma, 70 lidí v tom a můžou si vystačit třeba projekt. A pak je freelancer a ten prostě může vyplejtovat 60 jako a takhle. Takže, ale ve finále jsme šli tou cestou, že jsme řekli, jo, tak ty projekty budou asi jako to nejrozumnější, čím to jde naškálovat a řešíme to i tak, že prostě se počítá jenom nějaký aktivní, že to jde házet do archivu, obnovovat, jako takže. My jsme třeba ještě ve Flexibí bylo, my jsme měli jako tarify a ten jeden klíčový tarif byl jako rozdíl přístupový práva. Že vlastně v té nějaké nižší verzi byly přístupový práva, ale mohl jsem jako říct jenom, kam má přístup. A v té vyšší verzi jsem mohl říct jako k čemu. No? To má typicky u toho základní jsem řekl smí do skladu a u té vyšší jsem řekl smí do skladu A, sklad B má jenom pro čtení, o skladu C vůbec neví. A to je vlastně rozdíl mezi malou a velkou firmou, že ta velká, že třeba typicky můžeš udělat, že má spoustu zákazníků, ale ty přístupy práva jsou jako velmi omezený. A ta Fotoškoda má, ale potřebuje víc těch přístupových práv, třeba jako ty core zaměstnanci firemní nesmí do všech modulů a v tu chvíli už musí mít jako dvakrát tak dražší tarif, což znamená, že jako platí dvakrát tolik, což není furt jako 100x nebo 10x, no, a tím se to dá trošku rozdělit. Jo. Ale tím jsme se taky trochu vypomohli, to, že vlastně ty větší týmy, a my jsme vlastně i ten ceník tak postavili, že freelance, ten má nějaký počet projektů a tak dál, a cílíme to už tím názvem a tak dále, ty si asi vyber tehle. Pak je tam tým a tam je teda kromě vyššího limitu na projekty, tak je tam možnost delegovat správu těch projektů, jako kdo může zakládat, kdo může vyhazovat lidi. Protože to freelancer nepotřebuje, že jo? To si udělá sám, ale tým už to většinou potřebuje. Takže, jo, to je přesně ono. A pak je tam jeden biznisový takový to, jakože hele, už nelimitujeme projekty, už si tam dělají tak nějak, co chceš. Ono taky třeba občas stalo, že někteří ty zákazníci, kteří byli větší, tak jako musí mít ten tarif větší, oni se jako koupí jenom protože chtějí třeba člověka podpořit, jo? Protože ta 500 je třeba jako nezabije a oni to půjde hodně, je to pro ně důležitý, tak tam dát, no. A tam jsou takový ty věci, jako mít několik tarifů a prostě ten vyšší tarif už jako a doporučovat je tam, protože když jsou jenom dva, tak ty lidi vezmou ten druhý, když jsou tři nebo čtyři, tak ten člověk vezme ten třetí a vlastně platí jako víc, jo? Že někdy, když je vybírá, tak... Jasně, hodit tam nějakou kotvu prostě a nechat. Je to takový jako už na tu část, ale jako nejlepší je to vždycky mít to rozdělení jako v hlavě. Nám ve Flexi by to trvalo docela jako taky jako roky, než jsme tohle to vyladili a nejvíc jakým způsobem to ale potom jako vyměníš za běhu?
Blbě. Ale jako my jsme to třeba takhle, buď jsme to dělali tak, že jsme to dávali novej. Jo, to má ty starý měli starý ceny, nový měli novej. Tím pádem jakoby nikdo nebyl nespokojený. A pak jsem samozřejmě jako velikánský Excel, kam jsem si nahrál všechny ty statistiky, kolik jako co používá. A pak jsem prostě tam jako měl podmínky a měnil jsem čísla a viděl jsem, jaký to má dopady. Za prvý jako na globální čísla, to má, když třeba zlevníme o 5% nebo zdražíme o 10% něco, kolik to má dopad, nebo dáme něco zadarmo, kolik to jako reálně, o kolik peněz přijdeme. A pak tam jsem měl typický scénáře, na kolik výjdou. Jo. Protože my jsme třeba to museli srovnávat jako s konkurencí a ta konkurence měla ten cenový model nějak a my jsme nesměli vycházet o moc dráž v těch typických scénářích, že s tím jsme jako trošku bojovali, jsme tam jako různě ladili. Hele, to jste fakt nechávali úplně lifetime, takže jste pak měli prostě úplně roztrkáno x nějakých různých variant. Není to úplně lifetime, já jsem jako, to bylo nějako třeba 6 těch verzí jako ceňku. Ale ano, prostě ty lidi, co nastoupili v určité době, prostě platili tak, jak to bylo. Ono jako měnit ceník není jednoduchý, to já potvrzuju, to se nás taky trošku dotklo. My jsme teď vykopli s takovým nějakým za 390 pro všechny všechno a tak dál. Prostě taky jsme chtěli prostě jít co nejrychleji a nekomplikovat to, že prostě je jeden tarif prostě a vládne všem. No. Takže to jsme pak věděli, že musíme překopat. A mě za začátku člověk ani netuší, jak ano, to má být, nemá ty podklady. Jo, no, jak jste to změnili třeba tohle? Hele, měli jsme asi 8měsíční cestu k těm novým tarifům. Fakt jako to dělali jsme s Karlem Borovičkou i workshop prostě, kde jsme vymýšleli, čím to třeba rozlišit a tak dále, jako prostě jestli podle dat a tohle to, nebo jsme přemýšleli, hele, tak jako Slack 10 000 posledních úkolů a prostě fakt jsme měli x různých variant a trvalo nám to, když jsme si fakt řekli, hele, tak takhle to uděláme, tak bylo fakt 8 měsíců zhruba fakt času od toho, kdy jsme chtěli změnit ceník, než newsletter, že jsou nový ceníky. No a my jsme jako řekli, hele, tak prostě jsme začínali, to ty lidi musí tak nějak snad pochopit a prostě řekneme, strhneme náplast a uvidíme. No. Jakože jsme prostě vysvětlili ty důvody, ukázali jsme, že na tom fakt makáme, že tu změnu fakt potřebujeme a jako to asi skončili jeden, dva lidi a jinak většinou nám lidi to obsali. Fakt jakože jo, v pohodě, super, jako jste dobrý. A my jsme ještě teda to udělali i tak, že kdo měl předplacený tarif na rok, tak prostě OK, tak dokavať máš předplacený celý rok, což nějaký byli, že prostě jsme to změnili a oni si zrovna pár dní předtím jako prodloužili. To jsme prostě neřešili žádný, že bychom po nich něco chtěli, to vůbec. A ty, co platili měsíčně, tak těm jsme prostě napsali, hele, teďka prostě jsme to změnili, víme, jak toto, klidně, kdyby náhodou už jste to nechtěli, tady máte asi 3-4 měsíce, tuším, že jsme dali a prostě do té doby, a když tak se nějak domluvíme, kdybyste fakt chtěli skončit, tak vám to necháme nějak. Takže takhle jsme to komunikovali a v finále to nikdo nechtěl, jako všichni super, tak dobrý, tak máme aspoň ty 3 měsíce, to jste hodný, no. Takže... Tak jste ještě docházeli k těm částkám v těch plánech? Bylo to jako odpíchnutý od konkurence nebo jako spočítaný náklady a... To se tak běžně asi jasný, že příjem musí být vyšší než náklady, ale není to úplně dobrý k tomu přihodit jako pár procent na vrch, že jo, to se takhle... Ne, tak jako třeba... Tak dvojnásobili cenu ty nejdražší, ne? Jste nebo trojnásobili? No, ale takový ten běžnej, to nejběžnější, ten tým, ten prostřední prostě, tak ten byl vlastně z 390 na 990, skoro trojnásobek. To... Ale tak jako jsme vycházeli třeba u freelanců, tak jsme říkali takový to, co se snažíme pak těm lidem obhájit, hele, teď ti to ušetří aspoň tu hodinu měsíčně, jo? Takže je to v nějakým vztahu jako hodinovka toho freelancera, jo? Takže většinou pak řeknou, jo, tak jako tu hodinu měsíčně, to je asi pravda, jo? Že prostě nemusí řešit, co už vyfakturoval, co už ne, ale má to tam jako zaevidovaný v podstatě, nemusí ty faktury řešit, protože se to propojí prostě nafakturovat nebo něco a zase prostě jedním klikem, takže tam je takových bodů, kdy mu to ten čas fakt ušetří, že tam jsme se orientovali prostě od té hodiny prostě nějaký průměrný ceny průměrného freelancera, jo, a to jsme řekli, hele, postavíme to na tomhle. Toho týmu už to bylo složitější, no. Tam jsme nechtěli přestřelit, protože zase u těch obyčejných týmů takový tý cílovce, tam kam my jdem, tak tam nejsou ty lidi zvyklí platit jako per user $10, jako třeba vývojáři, kde prostě, jo, tak
platíš prostě AWS, platíš všechno možný, tak už ti to jako nepřijde v podstatě, když to tak řeknu. Když je 10, to... Když je 10 dolarů je 20krát a... ale jako tak to relativně je, jo. Prostě jo, třeba ty vývářský týmy tak jsou zvyklí, něco prostě zaplatí, vidí, že to. Ale když seš pak v diskuzi třeba s, já nevím, ať už s nějakým e-shopem nebo něco, tak jako ta tisícovka, ty řekni i ty, Petře, jako z Flexibí. No. Mně to přijde takový jako docela podobný. Máš tam to nejdůležitější, jako stojí ti na tom vlastně ta firma, ale jako nechceš za to jako dávat prostě desítku měsíčně třeba podle mě. No tak některý dávali. Flexibí je, jako má jeden problém, že je primárně jako v oblasti nákladů. Jo. Flexibí není, je to prostě účetnictví, který musím dělat. Na druhou stranu některé firmy jsou jako ochotné platit hodně a oni tam ty práce s tím je fakt dost. A já jsem to dělal vždycky tak, že jako kritériem byla konkurence, protože prostě tak jako Flexibí si v některých ohledech prostě nemohlo obhájit dvakrát takovou cenu, i když to třeba někdy bylo, než má třeba Pohoda nebo něco takového. Takže opravdu já jsem to dělal tak, že jsem měl normálně napsaný typický scénář, cenu naší, cenu třeba Pohody, cenu Many. A vlastně, jak jsem měnil ty různé ceny, tak mi to tam vycházelo. Tak. A pokud prostě některá ta cena by vycházela příliš moc, tak jsem se snažil najít jako model, který by udělal, aby nevycházela tak strašně moc. A, jo, takže jsem se to třeba něco snažil zdražit, furt jsem koukal na to, jaký to má reální dopady na to, jako na ty peníze. Vždycky jsem tam jako počítal ty klienty, kteří doteďka si to koupili, jako, takže to třeba ani nemuselo být tolik peněz, ale věděl jsem, jako, že tady to, když uberu 10 korun nebo 50, že to jako nemá takový vliv. Jasný. A tady to zase má obrovský vliv na tu cenu, tak to tam musím nějak jako šponovat. Jo. A zkoušel jsem to takhle prostě dělat a taky jsem chtěl, aby tam byla určitá logika. Jo? To znamená, většinou jsme měli jako baťovský ceny, jako 990, 1690. A snažili jsme se to prostě jako poskládat. Jo? Jako, jsou to hodiny práce, kdy to člověk prostě zkouší. A hlavně, jakoby, aby to mělo logiku, aby ty lidi to pochopili a opravdu jako nastavit ten ceník trvalo, jako fakt je to hodně práce, než jsme vymysleli ty tarify. A vlastně, jak jsme se potom stali součástí Abry, tak se to zase ještě celý předělávalo. My jsme vlastně, že v tom, co jsme dělali, nebylo zvyklostí, jako, že Flexibí umí být instalaci, umí být jako cloudový a na sebe. A my jsme to jako účtovali a když jsme se stali součástí Abry, tak jsme řekli, ne, všichni v cloudu budou mít prostě zadarmo. Ať to mám u sebe, nebo ve Flexibí, kde to se automaticky aktualizují, zálohou všemi stará, bude stát cena stejná. Jo. A teď jsme koukali, jaký to má dopad a měnili se to. Jako. Ty práce je spousty. Jinak jako s tou konkurencí jsme to samozřejmě taky poměřovali. Jo. Pak jsme taky řešili, hele, když tam někdo zaplní prostě všech 100 giga za data, kolik nás to vlastně bude stát měsíčně, že jo? A takový a prostě tady v těch mantinelech to prostě odrážíš sem tam a snažíš se, jak říkáš, aby to prostě nějak vyšlo, sedělo, dávalo logiku. Taky jsme to debaťovali za 990 třeba, no, takže... Přesně. Takže my jsme jako to většinou třeba dělali výpočet, ale vyšlo třeba 1605. Tak jsme udělali 1590 prostě, protože to je jakový optický. Tak já vás nechci hrát ke konci. Já myslím, že je akorát čas na konec, protože pokud něco zajímavého, co tady nezaznělo, tak uslyšíte 22. kde by teda neměl být jenom Karel a já, ale mělo by tam být dalších spoustu makáčů, kteří dělají SASový, a ty jsou ještě větší makáči a než my. Který něco dokázal, přesně tak. Takže známe termín 22. ledna, neznáme ještě místo. Místo známe. Bude to v SOTRV, tady na Karlině. A web, kde budete mít víc informací, je saskari.cz, jako software jako služba, software as a service. Tak to uvidíte. Tak jo, když tak to Kafe Mlejnek tweetne. Budeme to. Kafe Mlejnek je mediální partner. A Frio to taky retweetne. Skvělý. Tak jo, takže tak díky, Karle, že jsi přišel. Díky a těším se 22. Já taky. Tak ahoj. Ahoj.